Takže čo lidi, já vzít tomu nového videa, dneska to bude další video z Minecraftu, nebude to let's play, měl být, vyjde až zítra 3. díl a dneska to bude Skywars lidi. Mám tohle to našel jsem si na internetu IP-nu na Skywars, IP. Musím zahrát Skywars. Když jsme tu, už nás to připojilo a jo, takže jdeme dát tady na play. Mě zajímá, co bude za mapu. Jo, aha, oni přidali nějaký nový mapy. Jo, jsou fakt pěkný, jako. Musíme naspát, protože tak trochu tam bylo asi plno těch lidí. Takže musíme znova, pojď, já mám to. Jak to, že zase nemám lidí, mě se dneska nedaří. No jo. Tomu se prostě říká, když se vám nedaří. Tak jo, jdem to zkusit znova. Jo, super, jsme tam. Dneska tady máme vosičky. Tak uvidíme, třeba tady nějaký lidi možná vytrolíme a pěkně zbijeme. Anebo oni vytrolí nás a zbijou nás. Tak jako. Je tu pár výběrů, takže už jsme padli. Takže tady máme ocas. O lidi, diamond match. Yes. Tak to chci lidi. Si nám dám brnko, ještě botičky. A jo, my jdeme ještě. Tady je hlavička. Tady pěkně hlavička. Tady mám takhle. Ještě nějaký bloky luk. Teď my to máme, potřebujeme čepu, tuto, dobrý. A teď ještě, možná někdo to víte, že tady ještě, wow, v té vose ještě jedno. Rozkočíme mini parkour, tady je úplně easy. Easy peasy a jo, přesně, to jsem mohl čekat, že tady vůbec nic nebude. A někdo je nás lidi. Vypadá to, že někdo k nám na ostrov. Nevidí, že bychom ho napadli. Víte, protože čumta. Ne. Tyjo lidi, to je škoda, jde za ním. Tak ty seš, kámo, pojď, ne? Ty lidi, máme tady úplně sejmu, potřebuji nějaký jídlo. Doufám, jo, má tu kachničku. Ještě dáme tady kachničky. Pak se budeme kouknout ještě. Třeba ten debžot ani neví, že tady je. Neví. Lol, on neví, že tady je parkour. Vůbec něco je.
Nejspíš neví, jo. Tak ale odkud? Loli, jste to, tak jo, to je profík, on mě úplně podkopal. Dobře, on. Tak jo, jdem znova si zahrát další hru Skyversu. Jdeme na to. Tak jo, začínáme, ale tady čínská. A já myslím, že tady ty čínský z té 2-1. Jup. Tak vidíte, mi úplně hned napad, tak jako... To je srap tohle. Teď nás to odpojilo ze serveru, takže si tam musím připojit znovu. Fuj. A úplně hned napadl to, nevím, úplně na mě skočil, já nevím co. Skočil mě a zabil mě. Takže profík tohle. No. Počkejte, prosím, já jsem musel udělat střih, takže promiňte a jo. Začínají letadla a myslím, že tady by měly být. Jsme lidi na jedné mapě. Oh lol. To chceš, kámo. Are you ready? Yes. Počkej, are you ready? Are you ready? Tur. Lol, já jsem moc chodil dolů. Jo. Tady máš úplně tyjo, všude něco lidi. Tak někdo je. Vidíš, že bychom vyhráli? Že bychom vyhráli, co myslíte? Já myslím, že možná i vyhrát mohli, ale to vám nepředpokládám.
Promiňte lidi, že jsem se do toho zase celé zašvih. Myslím, že by to pro dnešek bylo vše. Já se s vámi loučím a čau.